Čus lidi, dneska si ukážeme takovej lustr ze slepic. A jestli je v pozadí nějaký hluk, tak to nic, to sousedí na sebe řvou. Ale jenom, no, tady máte takový lustr, ale jde to jenom se slepicema. A musíte to mít 10 bloků, protože nahoře jinak to nikdy vám nepůjde. 10 jenom. A nelžu vám, já vám to tady ukážu. Tady musíte připoutat slepici, dát to k plotu, 10 bloků nahoře a funguje to. A včera jsme si ukazovali tohle, prostě ten kouzelný plot. To jsme si ukazovali, kouzelný plot. A jenom ještě hned jsem přišel ze školy a teď to natáčím hned ze školy. A tak asi tohle bude všechno pro tohle video. A taky nezapomeňte dát like a asi čus a odběr ještě nezapomeňte. A asi čus.